Srpen je většinou chudý na kulturní akce, za to sportovní události mají zelenou. Každoročně již několik desítek let se scházejí cyklisté na Lichnovské 24. Od roku 1998 se jezdí maraton horských kol Kopřivnických Drtič, kdy zdatných jezdců rok od roku přibývá. Ovšem největším překvapením sportovní sezóny byla dodatečná nominace kopřivnické plavkyně Petry Klosové na olympijské hry. Ta se i hned po zprávě vrátila z dovolené a odjela na přípravu do Prahy, aby v početné české výpravě bojovala o zlato jako členka v štafetové čtyřky. Zastupitelé a radní se sešli mimořádně kvůli podpisu kupní smlouvy se společností Erich Jäger. Rekonstrukce jídelen základních škol 17. listopadu a Anela Zátopka se v první etapě přiblížila k závěru systémem jedna vývařovna, která dodává jídlo do výdejny v termonosičích. Lašské muzeum v Šustalově Vile se dočkalo rekonstrukce, byla zahájena počátkem srpna a stavební práce měly být hotovy do konce roku. Plynulý postup komplikovaly nečekané problémy, jako například unikátní starožitná kachlová kamna. Specialisté je museli rozebrat, protože si to vyžádala celková rekonstrukce podlahy. Během rekonstrukce byla kamna uložena v krabici. Téměř rok čekali obyvatele ze Závišic na verdikt ministerstva financí, zda budou muset vrátit státní dotaci na výstavbu chodníků, což bylo včetně penále 6,5 milionu korun. Dostali naštěstí pouze pokutu 80 tisíc. 50-milionová státní dotace, kterou město získalo, byla rozdělena mezi několik nutných investičních akcí. Největší položky byly vyčleněny na zateplení krytého bazénu a rekonstrukci zimního stadionu. Nezvaný nájemník bývalého řeznictví na sídlišti Sever slíbil, že se z budovy odstěhuje. Bohužel zůstává stále i se svým sběrem. Část pozůstalosti malíře Zdeňka Buriana chtělo město odkoupit od jeho vnuka. Částka však byla vyšší než milion korun a město tolik peněz odmítlo investovat. O víkendu nabídl Štramberk zajímavou akci Lidový jarmark ukázkami řemesel. Kopřivnická pouť letos o posledním srpnovém víkendu lákala poutníky i kolotočáře. Strašidla na Úkvaldech řádila v sobotu 22. srpna. Ivan Macho a Michal Rečka jako členové českého reprezentačního týmu ve švýcarském Oltenu uspěli na mistrovství světa juniorů v minigolfu a 15. srpna přivezli bronz. Klub Házené odstartoval sezónu v pátek 19. srpna zahájením mezinárodního turnaje o pohár Tatry.